co se dá fotbalovému klubu přát jinýho, než aby hráli jako Angličani. Podívejte se, kluci, na Premier League, ať víte, jak to má vypadat. Hrajte 90 minut, nejenom 15 minut, nechte tam srdce. Já chci z každého zápasu, aby dva z vás vezla na jednotku intenzivní péče záchranka. Jinak se fotbal dneska hrát nedá. No protože, rozumíte, Slávě, to je prostě část nedílná české kultury. To k Slávě znamená pro mě to samé. A co se týče sportu, tak jsem docela věrný. Já jsem klubista, uznávám klubismus a já nikomu fandit nebudu. A váš nejkrásnější zážitek spojený se Slaví? No samozřejmě, když byla Slávě mistr. A zažil jsem to a kluci, jak už jsem říkal, bydleli u mě a slavili jsme to na Václavském náměstí. Já jsem to spíkroval a do dneška mám na památku fotky a rád na to vzpomínám. No ale to se Slávě musí přežít. A ona, věřím pevně tomu, že se zase dostane do té špiče, a že tam bude a že to bude prostě lidský Slávě. No, to přeju všecko nejlepší. No tak samozřejmě bych přál výsledky Slávy, hlavně, aby neskončil na místě, které je nepříjemné. A rád bych jim popřál hlavně hodně úspěchů a chtěl bych, aby se to vrátilo do doby, kdy se hrálo na čelním místě tabulky. Slávě můžu popřát zase, aby byly ty krásné roky, kde byla dvakrát za sebou, se stala mistrem ligy. Přeju Slávy, aby tady chodilo co nejvíce diváků. Máme nádherný stadion a aby se ten kádr konečně zpevnil a hráli jsme zase o ty nejvyšší příčky v lize. Když mě bylo 17, přišel jsem z vesnice ze Slovenska do Slávy, tak to bylo vlastně to nejlepší, co mě mohlo čekat a co jsem mohl zažít za celý svůj život, takže prostě na Slávy vzpomínám v tom nejlepším, protože viděl jsem s ní celý svět, skoro, takže nemělo to chybu, prostě bylo to to nejlepší, co mě mohlo potkat. No, doufám, jenom to nejlepší. I fandům, aby vydrželi, protože není hned všechno během jednoho dvou roku, co se teďka udělo, takže ať vydržej, ať nám fanděj a já myslím, že se zase dostaneme do správných kolejí, jakých to bylo. No tak ať se jí daří samozřejmě a ať hraje co nejvíc, no. No Slávy, co můžu přát, zase ty dobrý roky, jak to bylo před dvěma letma, kdy jsme získali titul, pak byl druhý titul, pohár mistrů zemí a Slávě má taky úžasný fanoušky s úžasnou choreografií, chodím sem hrát i na mistrovské zápasy a myslím si, že dneska Slávy chybí jenom ty výsledky a zase doplnit hráče a hrát ten špičkový fotbal v Česku. A navíc Slávie byla vždycky klub středoškoláků, vysokoškoláků, inteligence, takže i z toho důvodu je to další důvod, proč fandím Slávy a proč jsem člen Slávy. Já jsem přišla vlastně do Prahy na Gimpl studovat, do Vršovic a vlastně přípoteční gymnázium trénovalo na Slávy, takže jsem i byla jako samozřejmě v atletickém klubu Slávy, ale jak už jste jednou ve Slávy, tak přeci jenom k tomu máte nějaký vztah a myslím si, že i tak jako doma, ne, že by jako u nás bylo nějaký rozpolcení, kdo komu fandí, ale myslím, že vždycky se fandilo víc doma Slávy, jako, tak jako si tak jako matně vzpomínám. Jo. No a potom samozřejmě taková ta rivalita, to teda jsem ještě nechodila se svým přítelem, ale rozhodně se mi vždycky víc líbilo vystupování slávistů, než vystupování těch druhých, těch největších rivalů, takže automaticky jsem se prostě takhle přiklonila na tuhle stranu. Tak asi to, co vždycky si říkám já, že tenis je prostě jenom sport a může to dopadnout tak i tak a vždycky nejdůležitější to zdraví, ale určitě bych popřála hodně štěstí a ať se daří. No já bych popřál, aby kolem Slávie se pohybovali sami prýma lidi, aby tam byli sportovci, kteří tam hrají, protože jsou prostě slávisti a ne protože dostanou zaplaceno, což je asi utopie v dnešní době. Ale
Slávii bych to přál. No a přál bych, aby jsme zase byli mistři. Tak hodně štěstí a že budeme všichni fandit a držet palce.